Jen tak na okraji už máme skoro připravený rozpočet a na příští rok to vypadá opravdu dobře. A co řešíme teď? Dívejte se. V současné době probíhají zkušební jízdy našich nových vlaků. Vše probíhá podle plánu, zaznamenáváme pozitivní ohlasy. Postupně budou na trať dodávány jednotlivé soupravy a celá dodávka bude ukončena do konce dubna příštího roku. Byli jsme překvapené, když jsme přišli na nádraží, tak jsme čekali starou soupravu a tohle nás překvapilo a je to velice příjemné. No dobrý, je to super, velký skok pro dopravu na Jižní Moravě. Tento projekt sleduji už od začátku, takže pro mě je toto víceméně splnění snu a já jsem nadšen, nemám co vytknout. Vynikající jízda. Jedním z dlouhodobých programů Jihomoravského kraje je podpora takového určitého zacelování těch jizev v podobě minulých, v podobě regenerace brownfieldů, případně podpoře výstavby průmyslových areálů typicky v odlehlých částech kraje. V letošní rok jsme takto podpořili výstavbu a realizaci areálů v Letovicích a ve Veselí nad Moravou. Není to tu úplně zvykem, ale občas řekneme i věci, které se nepovedly, jedna se stala teď. Na začátku listopadu jsme zastupitelstvu měli probrat první kroky směřující k transformaci krajských nemocnic. Kraj má 9 nemocnic a už dlouho se bavíme o tom, že je potřeba s tím něco udělat a nastavit trošku efektivnější systém a my jsme ten první krok chtěli zahájit. Nestane se tak. A proč? Protože z veřejné diskuze, kterou to vyvolalo, jsme si jasně uvědomili, že tady je spousta věcí, které potřeba vyjasnit a hlavně to lépe zkomunikovat. Jak dovnitř nemocnic, tak s odbory, s odbornou veřejností a také s opozicí. Je to opravdu důležité téma a proto to potřebuje čas, takže když se pan radní pro zdravotnictví rozhodl, že tento materiál ještě stáhne, my jsme to uvítali a budeme se té veřejné diskuzi mnohem víc věnovat. V Hodoníně, v Břeclavi a nově i v Blansku se konaly veletrhy vzdělávání, určené především pro deváťáky. Návštěvnost trhala rekordy, zúčastnili se jich téměř 4 000 žáků a rodičů. Připojili jsme se ke sbírce Koláč pro hospic. Jen na úřadě jsme na pomoc nevyléčitelně nemocným věnovali přes 23 000 korun. V Bruselu byl vystavený originál Mendlova rukopisu. Kvůli přísným světelným podmínkám je to možné jen jednou ročně a na velmi omezenou dobu. Historicky první výstava mimo Česko v rámci Evropského týdne regionu navázala na oslavy 200. výročí narození vědce. Dřív jsme uzavřeli memorandum s obcemi na Vyškovsku, které získali příspěvek ze Státního fondu dopravní infrastruktury a společnými silami budeme v příštím roce budovat cukrovarskou dráhu. Jedná se o unikátní cyklostezku, která propoje několik obcí na tělese bývalé cukrovarské dráhy a umožní další výlety pro rodiny i dopravu do zaměstnání. I v letošním roce jsme v rámci našeho dotačního programu podpořili desítky projektů, které zmírňují dopady klimatických změn. V příštím roce v tom hodláme pokračovat. Více informací nejenom o tomto dotačním programu nalezete na krajském dotačním portálu. Jihomoravský filmový nadační fond podpořil za 5 let své existence více jak 58 projektů ve výrobě, 30 scénářů a celková finanční částka na podporu dosáhla 51 milionů korun. V těchto dnech jde do kin nebo v kinech už je uvedena řada projektů, jako například pohádka Jana Budaře Princ Mamánek nebo také významná mezinárodní koprodukce Il Bohemo, která je nominována do boje za Oscara za mezinárodní film a také film Oběť, která získala v Benátkách cenu za nejlepší film. V říjnu probíhají Dny duševního zdraví, v rámci kterých Jihomoravský kraj podporuje několik konferencí a seminářů. A už na příští rok chystáme v rámci rozpočtu další finanční podporu pro oblast duševního zdraví. Kraj letos slaví 20 let, řekli jsme si, je na čase, aby náš kraj začal fungovat jinak. Přineseme inovace do veřejné správy, lépe odpovíme na potřeby našich občanů a proto zakládáme Jihomoravskou agenturu pro veřejné inovace.
měsíci říjnu Jihomoravský kraj připravoval transformaci nemocnic do jedné akciové společnosti. Ovšem tento záměr byl po silné reakci veřejnosti zrušen a vrátíme se k němu možná později a v nějaké jiné formě. Důležité v tomto procesu, který je možná nejdůležitější záležitostí tohoto volebního období, je, aby si získal podporu jak zaměstnanců nemocnic, tak samospráv, ale i odborné veřejnosti, k čemu už teď nedošlo. My k tomuto nabízíme vedení kraje pomocnou ruku. Já tuto problematiku velmi dobře znám z minulého volebního období a věřím, že všichni vnímáme, že kroky k racionalizaci je potřeba podniknout, avšak musí to být rozumným způsobem. V Brně se konal festival umělé inteligence Dny AI. Třeba tady ve Vidě nabízel bohatý program pro školáky. Zaměřili se třeba na rozpoznávání deepfake videí, robotiku, virtuální realitu nebo na inspirativní přednášky expertů v oboru. Jen ve Vidě se zúčastnilo přes 250 lidí ze středních škol. V Kumstu nabídli i výstavu Prototyp. Cílem akce bylo představit umělou inteligenci jako chytrého pomocníka pro každodenní život a poukázat na široké možnosti jejího využití.